Činný výkon v třífázové soustavě, která má tři pracovní vodiče. Zde je uveden příklad takovéto soustavy. Soustava je napájena s fází L1, L2, L3. L1, L2, L3. Soustava má tři pracovní vodiče, tři fázové vodiče, které jsou připojeny na nějakou zátěž. Zde jsem nakreslil zátěž zapojenou do hvězdy, ale mohla by tam být i zátěž zapojená třeba do trojúhelníka. Tato soustava ještě teoreticky může mít ochranný vodič. Já to napíšu do závorky. Ale ochranným vodičem většinou teče proud, nebo ten proud je velmi malý, teče tam nějaké unikající proudy. Tam tečou proudy jedině při poruše, nebudeme ho uvažovat. Takže, jak říkám, má to jenom tři pracovní vodiče. Tato soustava nemá nulový vodič. Ten nulový vodič nemá z toho důvodu, že buď ho vůbec nepotřebujeme, jako například, kdyby se tam třeba připojil motor, kdyby této zátěž byl motor, tak obvykle u motoru, ať je zapojený třeba do hvězdy nebo do trojúhelníka, nepotřebujeme nulový vodič, pro toho nepotřebujeme, nemusíme ho zapojovat. Nebo může být taky důvod ten, že zdroj nemá uzel, takže ten nulový vodič bychom neměli kam připojit. Tato soustava teda může být samozřejmě soustava typu TNC nebo TNS, kde vlastně nebude mít ten nulový vodič, například když budeme připojovat motor, nebo to může být taky izolovaná soustava IT, to se používalo hlavně dřív třeba v průmyslu, kde se používalo napětí, když se používalo 500 V, to už se dneska nepoužívá, ale pokud by se měl nějaký motor, který je výkonnější a byl by třeba na 690 V, tak obvykle se proto používá soustava IT, pak samozřejmě tam stačí jenom tři vodiče, nebo motor na 1000 V střídavých, taky zase většinou to je soustavě IT. Třívodičová soustava se používá hlavně u vysokého napětí, distribuční hladině vysokého napětí 22 kV. Tam jsou tři vodiče. Zpátky k měření. Při tom měření toho činného výkonu můžeme v podstatě použít několik zapojení. Buď tam můžeme zapojit tři wattmetry, takže do každé fáze můžeme zapojit jeden wattmetr. Takže já tady zapojím nemůže proudovou cívku prvního wattmetru. Takže z té napájecí fáze L1 bude napojený vstup do wattmetru, vstup proudové cívky nebo vstup proudového okruhu, která vede k zátěži. V druhé fázi zase připojím wattmetr. Zde je vstup do proudové cívky, takže tady máme wattmetr V1. Zde máme wattmetr V2. A zde máme wattmetr V3. Zde je vstup, wattmetr V3. Takže do každé fáze zapojíme do série se zátěží, zapojíme proudovou cívku a pak tam připojíme napěťové cívky. Napěťové cívky v tomto případě nakreslím tak, že budeme napájet ze vstupu proudové cívky. Takže zde bude první napěťová cívka a konec té napěťové cívky bude připojený do uzlu. Vytvoříme si tady umělý uzel, kde propojíme všechny konce napěťových cívek. Takže tady máme vstup do wattmetru napěťovej a výstup z wattmetru se propojí. U druhé fáze zase opět vstup napěťové cívky zapojíme ze vstupu proudové cívky, konec připojíme na umělý uzel. U třetího wattmetru zase vstup napěťové cívky připojíme na vstup proudové cívky a konec připojíme na uzel. Vyznačím tady napětí. Zde máme napětí u F1. Takže na těch napěťových cívkách je fázové napětí. Zde je napětí u F2. A zde je napětí u F3.
Tady ještě si můžeme, když tady máme označené ty napětí, takže si tady můžeme vyznačit i smysl proudu. Když jsme si vyznačili ty napětí vlastně fázový směrem, ta šipka, že jde k směrem té fáze, fázovému vodiči, takže toto napětí je v podstatě stejné napětí, které se objeví tady, šipka napětí je zde, takto. A když je takto šipka napětí, musí být šipka proudu, protože je to spotřebič, patří tam spotřebitelský systém, tak šipka toho proudu jde jakoby z toho zátěže. Tady vypadá to tak jako paradoxně, že všechny ty proudy vycházejí z té zátěže směrem ke zdroji, ale je to v podstatě dáno, jak to nakreslíme, jenom si zvolíme kladný smysly, a protože jsme si zvolili kladný smysl toho napětí fázového od fáze k nějakému referenčnímu umělému uzel. Tady mám nějaký umělý uzel. Umělý uzel. Označím ho N čárkou. Tak toto napětí je stejný vlastně napětí, který si objeví na té zátěži, a aby to bylo spotřebič, tak to musí mít stejný smysl, že kdyby ta šipka směřovala směrem, ve všech třech případech, kdyby směřovala směrem tomu motoru v té zátěži, tak by to byl v podstatě generátor. Tak zdá se to jako divný, ale tak to vychází, protože jsme se takto zvolili. Kdybychom si zvolili to napětí z fáze směrem k uzlu, do prostředka sem dolů, pak samozřejmě by ta šipka toho proudu byla opačná. Ale my jsme se to zvolili tímto způsobem, většinou také se to kreslí, takže proto zdánlivě jakoby vychází ty proudy, ale tím se značí pouze kladný směr. Tak teďka k tomu měření. Takže jak zjistíme celkový výkon? No, celkový výkon zjistíme tak, že sečteme údaje z těch jednotlivých wattmetrů. Takže první wattmetr P1 v čárku ukazuje výkon P1, druhý wattmetr ukazuje výkon P2, v čárku třetí wattmetr ukazuje výkon P3. Takže celkový výkon P se rovná P1 v čárku plus P2 v čárku plus P3 s čárkou. V okamžiku, kdyby ty wattmetry byly stejný, kdyby to mělo stejný ty napěťové cívky, kdyby ovody byly stejný, nebo případně, kdyby jsme tam měli ještě třeba voltmetry zapojený, a tak by ty voltmetry musely být všechny tři stejný, tak v okamžiku, pokud ty napěťové okruhy jsou všechny tři stejný, tak ten umělý uzel je přesně ve prostředku, a potom můžeme prohlásit, že ten výkon, který ukazuje ten první wattmetr, se rovná skutečně tomu výkonu, který je v té dané fázi. Takže P2 výkon v druhé fázi se skutečně rovná tomu výkonu P2 s čárkou a výkon P3 se rovná skutečně tomu výkonu P3 s čárkou. Splnili jsme zde Bondův teorém, máme N vodičů a aby jsme správně měřili, musíme použít minimálně N-1, použili jsme o jeden systém navíc. To nevadí, Bondův teorém jste splnili, jedná se o klasické zapojení a chyba metody se v tomto případě rovná nule. Jenom bych tady chtěl ještě upozornit jednu věc, to napětí je fázové. Fázové napětí. Tady bych chtěl ještě říct jednu věc, bych chtěl upozornit, že v případě, pokud tady použijeme digitální přístroj nebo nějaký digitální měřící systémy, tak ty systémy většinou umějí měřit i napětí, i proud, i ten výkon, většinou si dokonce i automaticky nastavují rozsahy, tak potom tak ty přístroje nepotřebujeme, ty další pro měření napětí a proudu. Pokud bychom použili analogový přístroj, tak bychom sem ještě do toho obvodu museli zapojit do série s proudovou cívkou to wattmetrický ampermetr a paralelně k napětivé cívce bychom museli připojit ještě voltmetr. Ale pro jednoduchost, aby ten obrázek byl přehledný, tak jsem to tam nekreslil. A ještě opakuji, výhoda tohoto zapojení je ta, že vlastně ty wattmetry nám přesně ukazují výkon v těch jednotlivých fázích, ale je to samozřejmě za to předpokladu, když ty napětí okruhy všechny tři jsou stejný. Další možnost je použít jenom dva wattmetry. Takže my do první fáze zapojíme proudovou cívku prvního wattmetru, to je vstup, a proudovou cívkou wattmetru druhý wattmetr zapojíme do druhé fáze, zde je taky vstup. Takže tady máme wattmetr V1. Ukazuje výkon P1 s čárkou. Tady máme wattmetr V2.
ukazuje údaj P2 s čárkou. Zase musím tam zapojit napěťové okruhy, takže schodně jako zde vedle napěťový okruh budu napájet ze vstupu proudové cívky, ale mohu by samozřejmě i z výstupu, ale kreslím to ze vstupu všechno, takže tady mám napěťovou cívku první, ale ten výstup z té napěťové cívky připojím na třetí fázi. To přesně odpovídá tomu, jak minulé přednášce předminulé přednášce o obecné soustavě, že mi v podstatě ten umělý uzel, že ta přesnost měření nezávisí na napětí mezi umělým uzlem, jaký ten uzel má napětí, takže ho můžeme kamkoliv připojit. Takže tady si představte, že tady ten uzel připojíme k té třetí fázi, pak tady ten wattmetr je zbytečný a rovnou jsem to teda nakreslil bez toho třetího wattmetru. Takže první wattmetr je připojený na tu třetí fázi a druhý wattmetr má zase vstup ze vstupu proudové cívky a výstup je připojen na třetí fázi. Zde vstup, napěťový vstup. Jaký máme zde napětí? Nakreslím to zeleně. Zde je napětí, označím to napětí mezi první a třetí fázi. Je to sdružená hodnota. Zde je napětí mezi druhou a třetí fázi. Zase to sdružená hodnota. Celkový výkon se spočítá jako údaj z prvního wattmetru plus údaj z toho druhého wattmetru. Zde ale samozřejmě je potřeba si uvědomit, že my ty wattmetry nemáme ve všech třech fázích, tak logicky samozřejmě ten první wattmetr nám neukazuje výkon v té první fázi. Ukazuje něco jiného, něco navíc. To samý ten druhý wattmetr, ten výkon druhé fázy se nerovná tomu výkonu P2 s čárkou. To je skutečnost. My teda sice nevíme ty výkony těch jednotlivých fázích, ale celkový výkon známe. Protože jsme splnili Bondův teorém, je to klasické zapojení, ta chyba metody se rovná nule. Tady bych chtěl ještě upozornit jednu věc. To napětí, pozor na to, to napětí je sdružené. Sdružené napětí, sdruž napětí. Takže v okamžiku, kdybychom s tím nějak dělali nějaké experimenty, že bychom třeba ten umělý uzel připojovali ty třetí fázi, musíme přepnout rozsah, napětivý rozsah, protože tady bylo fázový napětí, tady sdružené napětí. Odmocním ze tří. Tady to měření má ještě nějaké další výhody. Další výhody, že navíc umí změřit i jalový výkon, to si ukážeme. A další to má teda výhodu v tom, že vlastně ušetříme jeden měřící systém. Takže v okamžiku, pokud bychom tady tu metodu, kde použili jenom 2 wattmetry, použili na vysokém napětí, kde často máme 3-vodičovou soustavu, tak vlastně na tom ušetříme, protože vlastně jeden měřící systém, bude to o 1/3, prostě celá ta souprava měřící bude levnější, nebudu muset tam být měřící trasomátor proudu, napětí a podobně. Tomu zapojení se říká Aaronovo zapojení. Aaron. O tom blíž tady tomu zapojení, nebo o tom budu mít další přednášku, tématem další přednášky bude právě, že to Aaronovo zapojení, kde si to ještě detailně probereme. Dojde k tomu, pak si ukážeme jednu věc, já to ještě tady zdůrazním, že když použijeme to Aaronovo zapojení, tak může dojít k tomu v určitých situacích, že jedna výchylka bude záporná. Takže při tom měření třeba ten wattmetr bude muset přepolovat, pokud by byl analogový. Pokud bude digitální, tak ten digitální wattmetr nám bude ukazovat zápornou hodnotu, ale ten součet musíme udělat s ohledem na ty znaménka. Bude o tom další přednáška. Tak a poslední případ je ten, že použijeme pouze jeden wattmetr, tak ten zapojíme třeba do první fáze. Zase tady máme vstup, tady ten wattmetr, jenom jeden wattmetr tady použijeme, wattmetr bude ukazovat hodnotu P1 s čárkou. Tak a abychom tady změřili to napětí, tak musíme vlastně tu napěťovou cívku, aby to měřilo činný výkon, tak tu napěťovou cívku zde musíme připojit na fázový napětí.
Takže zde si musíme vytvořit nějaký umělý uzel a ten umělý uzel si vytvoříme tak, že ze zbývajících fází zapojíme odpory a velikost těch odporů přesně bude odpovídat velikosti odporu toho napěťového okruhu toho wattmetru. Nebo případně, kdyby tam byl ještě voltmetr, tak byste museli započítat ten voltmetr. Označím R, U, V. R, U, V. Máme tady umělý uzel. Uzel. Celkový výkon můžeme předpokládat, že když tam bude mít nějakou zátěž, řekněme, když tam bude mít motor, tak u toho motoru můžeme předpokládat, že ten motor má všechny tři fáze stejné, takže nám stačí změřit výkon pouze v jedné fázi, takže celkový výkon P spočítáme přibližně se rovná 3x výkon v té první fázi. A v okamžiku, pokud dodržíme velikost těch odporů, těch napěťových okruhů, znamená, že ten napěťový okruh v té první fázi, když bude mít stejný odpor jako napěťový okruh v té druhé fázi a v třetí fázi ty náhradní odpory, pak můžeme taky prohlásit, že té první fázi vlastně ten první wattmetr měří přesně výkon té první fáze. Ale zde jsme nesplnili Bondův teorém, protože máme tři vodiče a použili jsme pouze jeden wattmetr, tak ta chyba metody se nemůže rovnat, obecně se nemůže rovnat nule. Jedná se o umělé zapojení. Ještě tady připíšu, zase na tom voltmetru bude fázové napětí. Ještě tady máme teoreticky jednu možnost, protože tady samozřejmě je nevýhodný, že musíme mít k dispozici ty odpory. Ne, vždy ty odpory máme. Takže v okamžiku, kdybychom třeba například měřili ten motor, který se skutečně dá předpokládat, že ty všechny tři fáze jsou stejné, a máme, případně kdybychom u toho motoru měli přístupnou tu svorkovnici, tak mohli bychom ještě použít takové jedno zapojení. Už to není v podstatě třívodičová soustava, už je to, řekněme, čtyřvodičová soustava, že bychom si vytáhli ten nulový vodič z uzlu té zátěže. Tak jak by to vypadalo, tak zde bychom zase do první fáze například zapojili wattmetr, zde je vstup toho wattmetru, máme tady jenom jeden wattmetr V1, který nám bude ukazovat výkon P1 s čárkou. Nakreslím zde napěťový okruh, takže zde je napěťový okruh, bude zase napájen ze vstupu proudového okruhu, zde je napěťová cívka nebo napěťový okruh a ten konec, nebo ten výstup z toho wattmetru, ty napěťové cívky, připojíme na uzel té zátěže. V tom okamžiku tady samozřejmě zase opět máme fázové napětí. U fázové. A zase. Takže tady máme uzel zátěže, já to sem napíšu, uzel zátěže. Pokud je v dispozici. A jak to vypadá s výsledkami? S výsledky zase celkový výkon se přibližně rovná 3x ten údaj toho prvního wattmetru. Pokud skutečně to bude souměrný, tak můžeme prohlásit, že i ten údaj toho prvního wattmetru ukazuje výkon v té první fázi, ale zde jsme zcela jistě nesplněni Bondův teorém, máme jenom jeden wattmetr a máme v podstatě 4 vodiče, tak chyba metody obecně se nemůže rovnat nule. Je to zatíženo chybou, je to umělé zapojení. A zase tady napíšu, že se jedná o fázové napětí. Fázové napětí. Takže když to celý shrnu, když máme třívodičovou soustavu, můžeme použít buď 3 wattmetry. Chyba metody, je to klasické zapojení, není tam chyba metody. Napěťový okruhy mají fázové napětí. Ty výstupy z těch wattmetrů spojíme do umělého uzlu. Nebo můžeme použít 2 wattmetry, tomu se říká Aaronovo zapojení, kde celkový výkon zjistíme tak, že
sečteme s ohledem na znamenka údaje z těch dvou wattmetrů. V tomto případě zase jedná se o klasické zapojení, není tam chyba metody. Pozor na to, oproti tomu předchozímu, na těch napětivých okruzích je združené napětí. Nebo můžeme použít 1 wattmetr, když použijeme 1 wattmetr, tak celkový výkon vypočítáme přibližně srovná jako trojnásobek výkonu v té jedné fázi. Ale samozřejmě je to zatíženo nějakou chybou, záleží, jestli to souměrný, vyvážený a tak dále. To měření, pokud bychom použili jenom 1 wattmetr, musíme doplnit, musíme si tam vytvořit umělý uzel, aby jsme tady na tom wattmetru měli fázový napětí. A to jsem ještě nakreslil, aby tam bylo fázový napětí u F1. Tak proto musíme použít ještě odpory a ty odpory mají stejně velký odpor jako napětivý okruh toho prvního wattmetru. Nebo si můžeme pomoct tím, když máme k dispozici uzel zátěže, že ten výstup z té napětivé cívky připojí na uzel zátěže, ale to už potom není 3-vodičová soustava, je to 4-vodičová soustava. O Aronově zapojení bude další přednáška. Děkuji za pozornost.